tak tohle pro mě asi nebude. Jak sami vidíte, nacházím se v šicí dílně a právě teď budeme hovořit o tom, jak správně nakupovat dětskou obuv. Paní Hřešová, poraďte našim divákům, když budou kupovat boty pro svoje děti nebo pro sebe samé, na co by si v obchodech měli dávat pozor a podle čeho by měli nakupovat? To poradím velmi ráda, protože maminky často preferují koupit botičky, které se jim vizuálně líbí, ale to je špatně. Musí podřídit střih boty, tvaru, nožky dítěte, jestli má širokou nebo úzkou nohu a jestli má vysoký nebo nízký nárt. Dítěti, které je malé, tak určitě koupit kotníčkovou botu, tam nepřemýšlet ještě nad nějakými jinými střihy. U nás používáme vlastně nadměrek 1,2 až 1,5 cm. Polovina tohohle nadměrku slouží k pohybu nožičky v botě a polovina nadměrku slouží pro růst nožky dítěte. Potom je velmi důležité zvolit správnou šířku boty. U nás máme obvodové skupiny, nejčastější obvodová skupina je skupina G. A tady se vychází z takzvaného OPK, což je obvod prstních kloubů, který se měří vlastně v těchto místech. Určitě by měla být dětská bota kulatá ve špici. Pokud je bota do špičky, dochází k deformaci, překříží se palec, překříží se malík. Dále musí být bota dostatečně vysoká ve špici, tak aby tam byl prostor pro pohyb prstů. Zase pokud není dostatečně vysoká, dochází tady k deformaci kloubů a k deformaci nehtů. Potom by maminka měla určitě klást důraz na to, z jakého materiálu je bota vyrobená. Určitě by to měl být textil nebo úseň. A to z toho důvodu, že tyto materiály jsou prodyšné, počívka, ale samozřejmě i stélka, která je v botě velmi důležitá na to, že dítěti se potí nožka. A pokud je stélka z nějakého neprodyšného materiálu, tak můžou vznikat různé plísně na nožičkách. Tak už snad o té dětské obuvi víme úplně vše, akorát pojďme si určitě také říci, kde bychom měli ty boty správně nakupovat, v jakých obchodech. Já bych maminkám doporučovala určitě chodit pro dětskou botu do kamenných obchodů. Já bych se bála koupit dětskou botičku přes internet. Maminkám určitě pomůže, když budou kupovat certifikovanou obuv. Certifikovaná obuv má na sobě logo žirávky. To už je nějaká záruka toho, že se vyrábí na kopytě, které má rozměry, jaké má mít, a že použitý materiál je zdravotně nezávadný, což u různých typů asijské obuvi asi nikdo nezaručí. Firma Pegres patří mezi významné české výrobce obuvi. Nabízíme široký sortiment dětské vycházkové a domácí obuvi s ochrannou známkou žirafy a dále velké množství domácí obuvi i pro dospělé. Informace o prodejnách najdete na www.pegres.cz.